se neprorazil kruh. Jo, je proražený, takže obavy moje byly zbytečné. Směrem nejkratším k lesu. A úspěšný pokus. Obrovská, vlasy vlají, jistota čiší. Jsem to zakřikl, ale stále. Určitě úspěšný pokus s rozvahou. No jo, to kolo to zná po paměti. Se vydává na trať, vypadá to výborně. No, taky myslivec, pronásledován potápěčem. Myslivec pokus neúspěšný, potápěč pokus neúspěšný. Z mušketýrů vyráží na cestu. Takže chlapci z Tyrolska dorazili a překonali. Tentokrát máme veliký elán, velkou vervu. Myslím, že nepojede dlouho. Ale převod byl nekompromisní. Dochází k prokluzu klínového řemene. Tak jsme se bohužel nedočkali ani prvního šlápnutí. To bude v pohodě, určitě je všechno v pořádku. No, proti sluníčku, no, ale ono chvíli zase stojíme tady, no. Jo. S velkým nasazením jsme zastavili. Málo. Ale třipet lahve, ale věříme, že dochází k zahřívání pneumatik, aby měli výbornou přilnavost. Možná i vítěz. Krásný svůj pouč. Tentokrát se pokusíme o překonání rekordu. Aspoň 2 šlápnutí by to chtělo. První jezdec na trati. Jedná se o skutečného matadora, který má za sebou nejvíc přejezdů.